Takže zdar lidi, zdravá Tion u vyhlášení soutěže o postavy. Tady už mám poznámkový blok. Tady mám jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. Vím, že to má být opačně, ale vemu to od nejhoršího po nejlepší. Takže můžeme rovnou začít. První postava Tion špatně. Takto. Tion. Na setě 17, 110 level. Tady mám takhle ještě pomlčky a tam potom napíšu ten YouTube kanál. Takže máme tady 54 komentářů. Takže 1 až 54. Takže 3 do 1. Takže číslo 39 vyhrává Tiona na setě 17, 110 level. A já to budu brát od spoda, protože jako oni první, co? Víš mě? Tak si barec. Jo. To tady už jednou bylo, myslím. Ještě, ty ona. Prostě, půjdem od spoda, je to. Já srandu kopírku taky beru. Co to je? Fakt škoda. Fakt. Mně se to zdá, že tady ty komenty jsou i někdo od někoho skopírovaný. Aha, je mi to hrozně. Fakt škoda. Jo, takže tady to je spam. Divné. No to je jedno. Takže tady to počítat nebudu. Takže kolik? 39. Takže začínáme odsaď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ne, vlastně ne. 16. Skrýt. 17. Nepočítám. 18. No to beru. 19, 20. 17, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. To je pokračování, že to taky neberu. 31, 32, 33, 34, 35. 5, 36, 37, 38, 39. Takže Tonda 39, ano. Takže Tonda 95 vyhráváš postavu na setě 17, 110 level. Já ti gratuluju. Napíšeme tam Tonda 95. Napiš mi na YouTube. Ještě počkat, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, aha. Takže tam to byly jenom spamy, takže se omlouvám. Ale i tak to vyhráváš, protože by to vyšlo na stejno, jakoby. Tak. A jdem na další postavu, což je... 15, mít je v 13, 173 level. Takže jdem na to. Generate. 25. Takže se začneme znova. A nebo takhle. Když víme, že Tonda byl 39, tak to vememe od spoda Tonda tady. 39, 37, 36, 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
26. 25. Player Gamers, vyhráváš postavu Mitev 13 na světě 15. A ti gratuluju. Já si tě napíšu. Playa Gamers. Tak, takže já ti gratuluju, napiš mi na YouTube. Další je postava na světě 14, Tion, level 184. Takže jdem na to, generate. 22.
23. Ne, 25, 24, 23, 22. Čekaj, ještě jednou. 4, 3, 2. Ichigo CZ. Ti gratuluju, vyhráváš postavu na světě 14, Tion 184. Level. Ichigo CZ. CZ. Ti gratuluju. Napiš mi na YouTube. A poslední postava, což je Rigi, což myslím, že hodně z vás o tuhle postavu stálo. Takže uvidíme, nebo hodně z vás, spíš všichni chtěli tuhleto postavu, ale uvidíme, kdo ji vyhraje. To neplatí, každý může vyhrát jenom jednu postavu. 9, paneo. To je hodně nízko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Civava Songs, já ti gratuluju. Vyhráváš postavu Rigi na sotě 4, 272 level. Civava Songs. Já ti tak gratuluju a napiš mi na YouTube. A to je vše, víc postav už nemám, ještě mám na sotě 18, ale to je kolik, 28 level. To je k ničemu, to si můžete udělat sami během 5 dnů, maximálně 10. Já teda gratuluju všem, gratuluju všem, co vyhráli a děkuji všem, co se zúčastnili, možná budou i další soutěže, třeba o nějaké hry nebo o nějakou postavu a podobně. Já vám teda gratuluju, děkuji, že vás bylo tak hodně a napište mi na YouTube. Takže zatím ahoj. Tady to musím tak.